Čau ty lidičky, je tady Johnny Pravorino u Majku a dneska vás tady vítám u druhé cesty na legendu s panem Viu, Saitrem a Johnny Pravorinem. A dneska to teda máme přichystaný, protože minule jsme skončili kde? Na dvojce, takže dneska máme cestu z dvojky až skoro na jedničku, ale ještě tam úplně nejsme. Protože se vám to docela líbilo a ohlasy na to byly dobrý, tak jsme se rozhodli, že to teďka uděláme delší. Udělali jsme si pro vás celý jeden dlouhý rank. Taky tam uvidíte první prohru, takže big hype pro prohru, proti čemu VIA prohrál, to se nechte překvapit, to uvidíte za chvilku. A udělejte si lidičky kafičko, protože dneska nás tady čekají minimálně dva control varioři a bude to trošku na deal. Ale budou to vynikající hry a jestli ne, tak ať dostanu a porajzou po hlavě. Prostě get hype, Road to Legend s Merojevcem. Takže minule jsme skončili na ranku 2 a teďka pokračujeme naší cestou na legendu. A právě máme prvního oponenta na ranku 2 a je to Dr. He. A VIA se tady rozhodl pro Mulligan celý ruky a vidíme tady, že už přichází Arcane Intellect, což je výborný na začátek. Illuminator se taky určitě bude hodit, hlavně je to low drop a jedna z věcí, která se dá zahrát hnedka vzhledem tomu, že to asi bude zoo, protože jsme ho viděli i v minulé series. Až na tu Alexu si myslím, že start solidní, teďka Echo of Medivh to trošku teda to asi nechce vidět vyjat hnedka ze startu, ale vůbec ještě nevíme, proti čemu hraje, že jo? Já si myslím, že ta ruka je docela špatná, jako Arcane Intellect na začátku v kontrolním balíčku budíš, ale není to žádná hit paráda, Alexa v prvním kole určitě taky není dobrá. Potřebuje spíš nějaký removal jako Frostbolt nebo nějakou early game. No a tady vidíme, že ještě teda Undertaker nedosáhl nerfu, takže to nám tady pěkně poroste. No a takže vidíme, že je to zoo. Tady když je to zoologická, tak aspoň, že je tam ten iluminátor, který bude schopen teda vyřadit aspoň jednoho Flame Impa. No a Echo of Medivh to teda není zrovna to, co chce VIA vidět ze startu. A Arcane Intellect na Arcane Intellect a druhého iluminátora, tak tady to vypadá docela, nechci říkat úplně hrozně špatně, ale bude to docela záhul. To draw je otřesné teďka, co si líznul. No hlavně jako... to, co si líže oponent, tak ten myslím, že si vyžral štěstí na celý den. To je přesně to, co jsem říkal, jako Arcane Intellect si sice dal, ale je v takovém tlaku, že prostě pokud to nezdrží nějak, aspoň než přijde Blizzard, jestli se k němu vůbec dostane, tak podle mě nemůže vyhrát. No ale uvidíme, co si potáhne dál. Healovací meč, mech je docela v pohodě. No ale přece jenom tě to healne jenom o 8, s tím, že oponent má 9 tlak. Teďka už přecházíme na 11 damage na boardu. No, to tak... ti nevadí. Já myslím, že těch 8 lifeů, co si healneš, tak ti dá přesně to kolo. Škoda, že nemá žádný Blizzard na ruce. Kdyby měl Blizzard, tak je to o něčem jiném. No, tak tady to bude určitě healbot. Tak na 16, kolik jsme to říkali, oponent má 11 právě. V podstatě přijde jeden Doomguard. Power of Overhelming. No tohle nevím, jestli byla dobrá play teda, to bych si troufl tvrdit, že asi ani ne. Tak v podstatě oponent už se dostává do takového tlaku, že v podstatě jakoukoliv play udělá, tak je mu to docela jedno. Protože i kdyby v podstatě přišel ten Blizzard, tak tam bouchne gnom a minimálně tam zbyde dva pavoučci, takže... No Diesel Ice Block sice, ale tady to nebude už dlouhé. Tak Ice Block, jsem chtěl říct, kdyby měl právě Innervate, tak by to nějak šlo, ale zase tady jaksi stát nemůže, protože ještě tam byl nějaký out, že kdyby teďka Diesel Secret, druhý Ice Block a zahrál Illuminatora, tak se mohl nějak polečit, ale to už je hloupost. No to je... Teďka je úplně mrkev, no. Nepřišel mu ani jeden removal, no. V podstatě Giant se s Tauntem to ještě mohl zachránit, ale je tam ten Lepronom, který
v podstatě ukončí okamžitě. Jo, tady je ta situace přesně z toho minulého videa, prostě dáš tam Gianty, ale teďka už mu to nepomáhá, že zabíjí ho všechno, takže koncída, můžeme jít na další. Takže tady tohle to byla docela dost rychlá. Tak a uvidíme, jak se teda budou dařit další hry a vidíme, že Via tady přichází k nějakým změnám, že ho prohra docela zdrtila. Jsem schválně zvědavý, co půjde ven. Doktor Boom. Aha. A víš, proč možná nepřišel ten Blizzard, protože tady žádný není. Protože tam vůbec není. Teď jsem si toho všiml. Takže tohle to bude asi ta změna, kterou chce Via udělat. Samozřejmě tady nevím, jestli přemýšlí nad Abominationem nebo Azure Drakem. Ale já si myslím, že možná ten Blizzard by tam byl nejlepší. Blizzard podle mě tam musí dát ten... I když třeba je to jenom oddálení jednoho kola, ale tady v tom balíčku prostě je to strašně hodně. No a takhle, dámy a pánové, teda probíhá deckbuilding v nejlepším, dostanete jednou rektál a hnedka se jde otvírat balík, zkoumat, co tam mohlo být jinak, co by bylo lepší. A vidíme, že teda to nebude Blizzard, ale bude to Ovečka. Ovečka samozřejmě výborná věc, v podstatě v Mágovi za 4 many rimoval boardu 2 do všeho. A samozřejmě tam můžou přijít takový kombinace, že ty ovce přijdou dvě v šestém kole. A je to za 4 remove. Ovečka je výborná. Ovečka je určitě výborná. Uvidíme, co určitě za změny dál. No, já bych tam určitě dal i ten Blizzard do toho deku. Záleží, no. Podle mě těch zoo už tolik nepotká na těch vysokých rancích, takže... Že prohraješ pár her, to se stává přece pořád. No, i nejlepším se to stává. I nejlepším, no, ale tím se to snad stává minimálně. Třeba mě. Jo, třeba tobě, anebo mě se to stává furt, proto nejsem nejlepší. No a vidíme, že teda Blizzard tam nepřišel. Takže Via asi ví, co dělá, že mu bude stačit jenom jedna ovečka. Tak jako tak, tady tohle to je ještě, kdy Undertaker nebyl nerflý, to znamená, že těch zoo tam ještě uvidíme. Tak a vidíme, že další hero hraje proti Variorovi, tady mu ta expoziční pana moc nebude, ale zase ty karty, které byly zbytečné proti zoočku, tak se teďka dostanou do hry a budou mít k tomu co určitě co říct. Vidíme úvodní ruku Giant, Nullifier a Arcane Intellect. Já osobně bych teda asi nechal jenom Nullifiera, ale v minulém videu jsme viděli, že Via se nebojí nechávat ty Molten Gianty na úvodní ruce. No, tak možná je důvod, proč Via to hraje a my to jenom komentujeme, protože náš mulligan jsme teda přečetli úplně špatně, ale ne zas tak úplně špatně, protože Nullifier je tady zpátky. To je třeba strašně zajímavá věc, to se mi stává úplně běžně, že to, co vyhodím, tak mi stejně hnedka do dvou kol přijde. Co do dvou, já jsem jenom zmuliginoval ruku tak, že jsem mu zahodil celou a přišla mi úplně celá zpátky. No a tady klasický Variorův start, prostě je tam Armor Smith. Proč ne, že jo? Každý to má vždycky. No a Via tady půjde, v podstatě si myslím, ať Varior zahraje cokoliv, půjde do Arcane Intellectu. No, potřebuje analyzovat úvodní ruku. Takže první pár kol bych klidně přeskočil, ale... Všichni to známe. Tak, ale možná tady může uvažovat ještě o Icebloku. Ne, půjde ten Intellect, si myslím. Těžké rozhodnutí. Určitě nechce hrát Vaporize, protože nechceš nabíjet 1-4, že? No. Taková vypařená Armor Smith. A je tam ten Icebloak. Chce se teda pojistit, že teda neumře při první příležitosti, protože přece jenom na Arcane Intellect bude ještě čas. Já bych hrál stejně ten Arcane Intellect, ale tak Via je někde jinde, že? Co tady? Přijde Scientist rozbít se o sekírku. Já myslím, že by to nebyl ani špatný play, ale možná ten Nullifier bude lepší, no. Ten bude určitě nejlepší, protože on sice si nabije o jeden armor navíc, ale
V podstatě nezabije to teďka, musí si spotřebovat jeden weapon charge a nikam nespěcháme. Tady tenhle ten meč bude hodně dlouhý, takže proč ne? Je to tak, no, udělejte si kafíčko, dejte si cigaretku a můžete sledovat dál. No a tady přichází ale teda dobrá play od Chandermana, kdy teda si nabíjí armor smita, získává tím plus 2 armor a zbavuje se celého nullifiera. No ale tady je jasný ping a iluminátor, teda vylečíme aspoň ty dva damage. Samozřejmě iluminátor je odpověď na Cruel Taskmastera, protože se dokonale dokáže zbavit. Samozřejmě donutíš ještě Variora, si teda myslím vypotřebovat tu sekiru, je to tady. Jo, já si myslím, že to hrál jako volavku. Hraješ to jako v podstatě removal. Anti-Hillbot, to asi teďka dávat nechceš. Jde si pro dvě karty, přišel Duplicate a Flamestrike. Flamestrike taky nemá zrovna dobrou value. Vaporize si nemyslím. A jsem teda čekal, že přijde Malcentist. Ale nevím, co to vím, napadlo tam Vaporize. Ten bude mít ještě dost větších targetů. No a Shield Maiden na krásný šestý kolo. Dvakrát Echo of Merif. Jo, teď bych ten Flamestrike hrál, no. V podstatě příští kolo má ping, bude mít ještě dalších 6 many, což tam může přijít. Super si to teda vůbec nelíže špatně, podle toho, co hraje na board. No ale tady tohle, to je ta věc, kdy, a jak všichni víme, tak prostě Warrior je hrozný pain pro mágy všeobecně, pro freeze mágy hlavně. Ale tady v tomhletom, tady tyhletý situaci s Viovým balíkem, to není zas tak úplně pravda, protože jakmile přijdou Gianti na board a začnou se množit, tak to prostě bude hodně velký stádo Giantů, který ani Warrior s 50 armorama neudrží. No a tady vidíme zahranej Duplicate, kdy v podstatě už se Viam připravuje na další kolo. No, tam se přijde možná se, Giant. Proč se ne? Pomalu chystá na ty Gianti, no. Bude být 9 many, teďka dostane za 6, takže Gianti budou stát pěkně za 5. Silvana, dobrý cíl pro ovečku, kterou má na ruce. A přesně to vychází, ovečka Giant. Takže tady tohleto view určitě potěší, vzhledem tomu, že už si tam nachystal ten duplicate. Takže tam budou další dva Gianti, přijdou za první duplicate. Potom v podstatě... Ježišmarja, to se na to nechci ani dívat. On ho chce zabít určitě, jak jsme viděli v minulém videu, tím kombem, že tam začne dávat ty Gianti s těma loutebama, teď to bylo přece... Insane, no. Tak, a první dva zlatí Gianti. No, teďka se spadne na 9, přijdou dva Gianti, Echo of Medip a Loutep. Přesně to vychází, jedna má tak dobrou. Přesně tohle bude hrát po zbytek hry. No, a už se nikam nedostaneme, protože další kolo bude úplně to samý. Soupeř už se ho chystá, takže tam bychom měli počítat i s tím Hillbotem, protože on sice má nasazený Ice Block, ale těžko říct, jestli ho soupeř nějak... Že by teďka Hillbot a Chlomeriv? V podstatě Louteba si může nechat až na další kolo, protože tam bude chtít blokovat v podstatě Brawl, protože teďka si nemyslím, že přijde Brawl. Přesně tak. On se rozhodl pro toho Hillbota, protože má fakt málo životů a teďka vlastně má další dvě kola zajištěné tím Hillbotem. Dře Warrior samozřejmě se musí zbavovat těch 8-8, že? Třeba se rozhodne pro nějaké kombo, bude počítat s tím, že tam je nějaký jiný secret. A teďka execute. Musí vědět, si myslím. To bych chtěl teďka vidět, execute, to by mě docela pobavilo. To jo, bylo by to pěkná, první tam je. Execute nebo Shield Slam. Mm, takže Giantu se zbavil dost dobře. Ale pořád je to pro view dobré, protože sundal dva největší vlastně removaly od Variora. Ragnaros, to je karta, která strašně vadí kontrolním mágům všeobecně. A tady už je popnutý Ice Block a Vian nemá další Ice Block. Takže... Vidíme, jak se s tím popasuje. Wow. Tady bude muset přijít Giant, Fireball, Frostbolt.
A Hillbot? No ten, to nevychází mana. Vaporize? Ne, Vaporize taky ne. Já myslím, že teďka bude chtít určitě hrát Scientistu. Když no, může si Scientistu a Hillbota, tak bude mít plus 8, 14 životů. 14 a šanci na popnutí druhého ice bloku, no, asi tak nějak bych to zahrál já. Frostboldu vlastně má Scientisty, by šel, ale že tam přijde ještě jeden duplicate. Wow. A půjde tam Vaporize, tím se zbaví v podstatě Shield Maideny a nechá Raga. Jo. Raga na halus. Tak jako v podstatě to je dobrá play, že jo, na to, jako aby strefil ten face. Ideální by bylo, kdyby Ragnaros strefil toho Scientistu, že jo. Mohl by ti vytáhnout ten ice block, který bys potřeboval. První BGH, a oponent si... Super si nenaběhne do toho. Wow. Že by další prohra. A Ragnaros zatím trefuje potvoru. Wow! Co taky trefuje potvoru? Tak to teda 50 na 50 to teďka bylo. Ragnaros by trefil, já by prohrál, ale... Teďka tady další dvakrát Molten s tím, že Echo of Medivh je tam nachystané. Takže to zase bude Molten. Molten, Healbot, Low Tap možná. Nebo zabít něco Fireballem. Počkej. Low Tap, Healbot a Echo ještě může dát. Low Tap asi nedá. Ale mě tam musí přijít Flame Strike. Protože pokud zahraješ v podstatě Flame Strike, tak no musíš zahrát Flame Strike, prostě jinak seš mrtvej. Tam přijde Molten, Flame Strike a Pink. No, asi. Ne, rozhoduje se pro toho Hillbota. A nakonec i s tím echem. No. Počkej, to... 4-2 dostane vaporou, dostane za 5 do faceu. Super, nemá toho Gromaše. Tak to teďka začíná být docela hodně zajímavý, protože... v podstatě bude na 9 životech, když teda se vypaří Big Game Hunter. A i kdyby ho teda Rak trefil, tak je přesně na jednom životu a ještě žije. Já myslím, že to kombo s tím Acolytou a s tím Cruelem teďka bylo špatné docela. V pohodě mohl zkusit popnout Secret a nabufovat miniona a měl šanci vyhrát hnedka v tom kole. No, takže teďka už se dostáváme do značně lepší situace. No, dost lepší situace, kdy teda už není echo, ale Flamestrike v podstatě se může zbavit celého boardu. Krom Ragnarose přijít může... No, nebo to může vyklírovat v podstatě tím Moltenem. Někam by tady byla nejlepší play. Teďka vidíš prostě strašnou sílu toho deku, jo. Že ti Hillboti to dokážou úplně otočit. On teďka, kdyby zahrál Hillbota, tak je vlastně vyhilovaný naplno. A jak kdyby se hraje od začátku, že? To je strašná výhoda té karty. Uvidíme, jak to Via pořeší, no. Já bych to možná viděl i na ten Flamestrike, jako já už jsem to říkal minulý kolo, ale přece jenom oponent už je na 3 kartách pouze a přišel i jeden Cruel Taskmaster, takže... Via to vymýšlí tak, aby nemusel asi obětovávat Gianta do Ragnarose. Asi mu to nepřijde jako dobrá výměna. A pokud se nepletu, tak tohle to už je druhý Cruel Taskmaster, že jo? První tam šel... Na jo, ten trade s tím Illuminátorem. Jo, takže tam už nebude žádný jakoby výrazný aktivátor na Gromaše. Výrazný tím myslím to, že si toho může samozřejmě aktivovat Deathsbitem, ale tomu jedno kolo zabere a Virvindy už se v podstatě nehrají. Já hraju pořád jeden. Jo, někdo taky hraje jeden Bouncing Blade, jo. Bouncing Blade nepřijde vůbec dobrý. Nemůže si pomoct. Vidíme, jo. Že Via píše do chatu, že... Přesně tak, jak jsem říkal, no activator.
Vidíš to, Vio, taky si to pamatujem. Vy jste se domlouvali, ne? Ale... To je to propojené myšlení. Jo, takhle. No, takže co tady? Molten Hillbot, Hillbot. Pěkně nasrat proti hráče. Tady zase začíná být VR docela v převaze. No, bacha na to, ještě se nehrál ani jeden Brawl. S tím musíme taky počítat. Brawl už nezahraje soupeř, Brawl stojí 10 many. Ne? Stojí 10 many, přišel loutep do hry, ne? Ne, minulý kolo, nebo tohle? Minulý kolo. Jo, máš pravdu. Tak, ale kdo by se Brawlu bál? Bude, pojďme do toho čistí plnej board. A další věc si přece jenom hrát netřeba. Je to v podstatě karetní převaha nad oponentem a nikam nespěcháme. A jak mu tady píše Tama, you are genius for deck. Vialento? To bude nějaký, a se bojím říct to slovo, nějakýho přikuřovač. A tady je přesně ten Brawl, o kterém jsem mluvil, ale pořád tam zůstává jeden Giant, kdy a ještě jeden Execute tam je schovaný, pokud se teda nemýlím. No bych se nebál toho Flamestrikeu, nepotřebuješ hrát nic jiného. A je to tam, konečně tam Flamestrike, za 9 do čumáku a Mr. Vialento tady ukazuje svoji absolutní genialitu, protože si myslím, že teda málo kdo by tady tenhle ten, zrovna tady tuhletu hru, málo kdo by ji uhrál. Já osobně si myslím, že bych tam pár misplayů udělal. Já taky, už asi ve druhém kole. Tak a tady přichází ovečka, další giant. Další a nikam nespěcháme. Iluminátor by možná mohl přijít, přece jenom Brawl už šel, takže teďka můžem tam všechno vyhodit na board. No a tady už, jak jsme říkali, doufám, že jste si všichni udělali kafičko, protože hra byla doopravdy dlouhá, ale už jsme se tady zbavili asi 40 armorů, dalších 10 přichází, takže to ještě chviličku bude trvat. Super hleda toho Gromaše, kde může. Ale jak už jsme se bavili předtím, no Activator. Takže jedině Devspite, který už by musel přijít tady tohle kolo. A Via už sází na stůl všechno, co má. Na ruce nachystanou třešničku na dortu, jeden fireballík, kdyby se cokoliv ještě posralo. Ale tady, tady aktivátor. Jo, potenciál tady je, ale Via už trošku utekl s životama. O, jako dobře nebo špatně, já to teda... Tady to vyčistí a půjde za 10 do faceu, si myslím. Musíš počítat damage. Gromáš je 10 a 14, kombo je za 14, pokud se nemýlím. Pokud by soupeř hrál ten Whirlwind, vlastně to by mu nepomohlo. To je úplně jedno. To aktivuje Red Bite. Jo, už v podstatě ten Warrior nemá jak vyhrát, ty 4 damage prostě nevytáhne od nikud. Teď už bych to nechyboval, teď už bych to udělal stejně. Já teďka přemýšlím, jak by se dalo vytáhnout 4 damage. Napadají mě nějaký úchylný komba, že by tam přišel Shredder, z toho vypadl Lorewalker čo a získal Fireball. No ono by se dalo, ale neuděláš to, tam je problém, že to neuděláš v jednom kole. Oh, Baron Geddon. Ten s tím moc nezamíchá, vytáhne Viovi Secret. V podstatě Duplicate? Ne, druhý Ice Block. Ano. Duplicate už byly dva a jsme viděli ten Vaporize, takže... Takže tam je druhý Ice Block, ten nám ani ukazovat nemusíš, samozřejmě proč taky. A tady to bylo úplně jasný, tu už myslím se vezem na vlně. Myslím si, že v balíčku mu zbývá ještě jedna Vaporize, než jsme se dívali minule, že hrál dvě. Nebo dvě? No já myslím, že minule právě hrál dvě. Ale teďka se zase polečil tím Iluminátorem, já si myslím, že už to režíruje. Už to režíruje, já jsem chtěl poznamenat, že tady už je to zběsilý zvěrstvo. Ani nemá super, nemá ani ten druhý execute. A to je docela hrůza, vzhledem tomu, když se dívám na ten počet karet v oponentově decku, tak bych řekl, že je tam jedna. Což taky, vzhledem tomu, že už zahlásil I'm almost out of cards, tak tam ta jedna bude a
A bude to execute. Ty, jestli to bude ten execute, tak to bude hodně nešťastný, to bych teda fakt nechtěl. Willwind. Překvápku. No ale co to, wow. No tak pokud se nemýlím, tak má, jestli má poslední dvě karty, tak by to měl Flame být execute a měl by to být, měla by to být Sekira druhá, ne? Druhý de, ne, počkej, druhý Death Spite? Já myslím, že Sekiru hral jenom jednu velkou. Já přemýšlím, co má ještě Via v deku, ještě jeden Flame Strike tam je, ovečka tam je ještě schovaná. Soupeř musí mít toho Gromaše přece. Aha, no vidíš to, ještě Gromaše nehrál. Že počkej, tak tam bude Gromaš a Execute. Gromaš a Execute asi, no. A já si myslím, že normálně Via bude Fireball Face, Pink Face, nebo Fireball si možná nechá, ale prostě nechá to být a nechá oponenta upálit na Fatigue. Protože má Ice Block a má Alexu. Tady to je... GG. Já bych šel asi na jistotu, já bych pálil toho Belchera. I když je pravda, že je trošku kousek o Fatigue, no musíš pořád počítat, že tam je ten Gromaš. Ne, jasně, ale Gromaše nijak nezaktivuje. Pokud nevyloží nic na board, Gromaše nijak nezaktivuje, takže to máš. Řekněme 7 damage za kolo z mobek. Řekněme, že dvakrát zaútočí ze sekerou, takže to máš 14 damage plus 6, to máš 20 damage. A máš přesně na to, aby ti prokl Ice Block. A položíš Alexu si zpátky na 15 a GG well played. Via pasl kolo. Jo, nemusíš nikam spěchat, jako mohl pingnout, to zase jako mám takový pocit, že... A no, víš co, rozhodně. Ani by nemusel. Kdyby teďka pásoval kolo do nekonečna, tak taky vyhrál. Tady to máš teďka 6 plus 3 plus 1, to máš nějakých necelých 10 plus 1 za Fatigue, to máš dneska za 11 a Garrosh je na 3 životech. Další kolo dostane Pink a spálí ho to za 2. Jo, asi jo. To je moc vysoká matematika na mě. Jo. A tak trénuju po večerech, víš jak. Lidi chodí spát a počítají ovečky, tak já si počítám jo, takhle. 1 plus 2 plus 3, ať jsem potom lepší, rychlejší, větší skill, víš co? Tak to jo, tak to jo. To už se těším, až se ten skill projeví. Ale tak každá hra má něco, že jo? CSkaři trénujou na deadmatchi, a už to spočítal taky. Se musí počítat. Už to spočítal taky. Vidíš to, to bude možná dobrá motivace, jestli budu mít jednou děti, tak ty vole, budu říkat, učte se tu matematiku, budete to potřebovat na Hearthstone. Můžeš jim to předat, no, oni budou určitě šťastné. A já myslím, že jsi trošku nedopočítal ty armory, ne? Jaký armory? No dobrý, tak jsem se sekl o 2. Pohodě. Vy ho tady umlátí ještě ovcí. A je samozřejmě hrát ovci by byla hloupost, protože by se aktivoval. No, tak samozřejmě, to by bylo. No ale myslím si, že po asi 3minutové hře se Zúčkem jsme si to vynahradili teda dostatečně. Víc než dost. Jíze, Arcane Intellect, tak ten se hodí. Intellect hrát asi nechceš. Tak. Jako, mohl bys. No, příští kolo ještě žije. No okolo to vyjde přesně. Tak Via počítá, ví, že teďka dostane Fatigue za 3. To znamená, i kdyby no, to nevyšlo. Neumře náhodou na ten Fatigue? Jak je to s těma secretama? No Via umře na... počkej. Jo, wow. Když on mu teďka popne, no ne, když mu nepopne. On se musí sám pingnout, dívej na to, on se musí sám pingnout nebo použít tu explosive shipu. A to teďka si na to dobře upozornil,
Protože pokud by tady tohle to neudělal, tak by v podstatě dostal Gromašem za 4, za 1 by dostal malou slimou, měl by jeden život, proklnul by Ice Block a umřel by na jeden damage z fatigu. A takhle v podstatě mohl buď pingnout sám sebe, že by se stáhl na 3, a v podstatě když by se aktivoval Ice Block, tak by měl 3 životy. No, on v podstatě nesměl dopustit, aby ho popl Ice Block na jednom životu. No, přesně tak. No. Takže buď ta ovce, anebo pingnout sám sebe, jako pingnoucí face. Jo, přesně. Takže... Tak. Jdeme teda do další hry, kdy Viewf oponent je teda Stitch, což už je legenda a legendární druid. Co si pamatuju, tak druida jsme tady snad ještě neměli. Neměli, bude premiéra. Bude premiéra. A co jsem chtěl říct tady ještě k té minulé hře, že tady jde vidět, jak je důležitý prostě se fakt zamyslet nad každou kravinou, protože jak já jsem zvyklý hrát rychle, tak já už bych to tam odbouknul, to kolo, a pěkně bych umřel na fatík. Jo, já bych tě nasledoval asi úplně stejně. No a přichází tady Groove Tender, což teda... je dost zajímavá karta, to tady uvidíme asi Mildruida, což v podstatě v době nahrávání byl hrozně populární Kripův Mildruid, ale také to může být nějakákoliv agroverze druida, kdy ten Groove Tender může teda fungovat jako card draw. A tady tohle to si teda nemyslím, že bude ani jedna z možností, kterou jsem právě zmínil. Fireball ne, ty ho docela jasný. A počkej, teďka pokud se nemýlím, on použil Groove Tendra na mana krystal? Jo, on se chce zrychlit. Používá to asi jako Wild Growth, to je jako další option pro zrychlení toho balíčku. Klidně to může být Mildruid s tím, že tam má prostě tyho jako dobré tělo, že? To se nevylučuje. No a pokud by to byl Mildruid, tak asi nechceš dávat manu, bych řekl. Tady toto bude nějaká verze, kdy to bude full narvaný legendárka, mám bych to tak viděl. To bude nějaká heavy rampa, určitě. Hodně heavy rampa, ale pojďme zpátky k Viovým playím. Takže co tady padl? Padl Ice Block, padl Illuminator, 4 životy nahoru okamžitě. V podstatě Illuminator neumře. Ani v podstatě proti tomu, co je právě na boardu. To je docela v pohodě. Takže proč ne? 6 many využitých. No a Via podle mě, jakmile umře Illuminator, tak si půjde pro Duplicate a už ne, to je zase hloupost. Duplicate a že by už nějak chystal Gianty. Ale na to je ještě čas. Přece jenom Gianta za 17 nezahraje. No, já jsem zvědavý, co přijde, no. Jestli to bude nějaký Doktor Boom teďka. Může si klidně nachystat Ice Block, aby nějaký případná 2-2 prostě našla v balíčku to, co potřebuje. Ice Block už je nachystaný. Ice Block už má ve hře? Mhm. Aha, tak to jsem zaspal, omlouvám se. No, soupeř určitě zabíjí Illuminatora, určitě dobrá play pro něho. No a přichází první prasátko, je to Cairn. Toho už taky moc často nevidíme dneska. Ale určitě je dobrý. Já bych řekl, že teda Cairn je kravička než prasátko. Já jsem myslel prasátko jako fatty kreaturu, víš? Fatty creature, OK. Tak ale co teď? Není tady polymorf. Ten by se tady hodil. Je tady další Illuminator, Pink, Frostbolt. No, tak Illuminator nejspíš umře na Cairna. No a já jsem teda ten na tuhletu hru fakt hodně zvědavý. Oho, druhé čuně, Barongeron. To je docela hovátko, no. A soupeř jde do faceu Cairnem. A tak bych to viděl teda na to, co jsem říkal předtím, že tady tohle to bude nějaký hrozný legendary druid. Jo, tady budu muset via asi fireballem zabít Cairna. Cairna? Cairna, barona, promiň.
No a možná si nachystal už i ten duplicate. No, už bude třeba. No přesně to se stalo. Uvidíme, jaké čůně nám chystá soupeř. Mně přijde Ragnaros, bych to tak viděl. Proč ne? Nebo jakýkoliv velký čůně. No a tady to bude prostě ten Molten. Duplikej tam už nachystaný je. Možná bych hrál draka, přesně takhle. Jo. Nebylo by lepší toho draka v podstatě teďka si vybudovat Moltena? Kdyby si teďka vybudoval Moltena, kdyby ti umřel, dostaneš dva na ruku a Alexu by si hrál příští kolo a rovnou by si šel za 8 do faceu, pokud by ti tam ten Molten přežil. Já si pořád myslím, že ta Alexa byla dobrý play. Wow. Recycle, tak to jsem teda, abych se přiznal, ještě vůbec neviděl tu kartu, že by to někdo hrál. Tak Recycle jsem taky nikdy v životě neviděl. Jako viděl jsem ho ve své kolekci. Vypadá, že pořád není dobrá karta na toho Kerna. Na toho Kerna určitě by byla nejlepší ovce, ale tu Via bohužel nemá. Ale teďka... Wow. Teďka v podstatě zabránil tomu duplikitu tím Recyclem. Jo, určitě. Protože to byla jedna z věcí, nad kterým jsem přemýšlel, že v podstatě ta Alexa, kdyby se mu zduplikovala, tak jako super, ale já radši ti Molteni, aby byli zduplikovaní a teďka... Jestli tady tohle to VIA očekával a nehrál pro to Moltena, protože by se mu zamíchal do balíku a byl by... Nechci to říkat zprostě, tak to radši nebudu říkat vůbec. Tohle určitě nečekal, si myslím. Ale jestli to čekal, tak je absolutní genius. Jestli ho čekal, tak je to král. Ne, ale Recycle je samozřejmě karta, se kterou člověk v podstatě v současné metě vůbec počítat nemůže. To je asi něco takového jako Malorn. Toho taky nikde nevidíme. A možná bych ho i v téhle hře už začínal čekat. No, Malorn je strašně zajímavá karta tím, že to je legendárka pro druida a většinou ho vidíme v Huntrech. To je to nejzajímavější na té kartě. Tady tohle to jsem slyšel, nevím kdo to teďka byl, a jestli to Noxious říkal, a někdo ze známených streamerů dostal otázku. Co si myslíš o Malornovi? Ne, Amas to byl. Co si myslíš o Malornovi? Je to dobrá karta? Jo, v Huntrovi určitě. Jo, přesně tak. No, teď je to zajímavé, teďka má dva možnosti, buď se může zbavit Kerna Vaporizou, což asi dělá, nebo mohl taky zahrát na prudko Flamestrike. Já bych se možná ani nebál toho playe s tím Flamestrikem. Zatím to vypadá, že je moc velkou value mid nebude jinak. No a tady je to ale zajímavé, že v podstatě teďka si dal option, že může jakoby se zbavit toho Kerna přes Vaporize, a pokud ne, tak si pingnul Kerna, který kdyby šel trade toho healbota, tak by měl v podstatě jeden život a zabil by ho na ping. No pokud je oponent jako já, tak teďka se hodně diví tomu Vaporizu. Asi tak, jak se VIA divil nad tím recyclem, že? Tak a tak teďka doktor Boom nádherný to na Booma. A tohle to je jasná autoplay. Doktor Balance přichází otočit hru opět. No a teďka už to bude zopeklité, vzhledem k tomu, že jeden swipe už šel, Big Game Hunter nešel žádný. Jo, v podstatě k těm Moltenům. Ty tam toho Moltena chceš nechat jako finishera, jo? Ty nechceš, aby Molten dostal nějakým Big Game Hunterem, přesně teďka jak dostal Boom. Jo, to jsi prostě nechtěl. Ty chceš toho Moltena nechávat, ať ho potom můžeš točit těma echama. Jo, on spíš si myslím, že VIA ho chtěl nalákat na to, aby zahrál toho Big Game Huntera a potom s ním nemusel kalkulovat do budoucna. Ale tady vidíme, že opět bych to zahrál špatně, že si opět nechal dobře ten Flamestrike na ruce. To jsou ty zkušenosti, prostě kompletně zbavit se celého boardu. Ten neskutečné. A znova nachystaná Alexstrasza, která bude schopná ho vytáhnout teda ve chvíli, jakmile se popne Ice Block, která byla předtím teda zamíchaná do balíčku Recyclem. A co se týče těch Moltenů, já trošku jsem pozapomněl, protože s tím počítám automaticky, že celou dobu jsme neviděli Echo. Proto ho nechce hrát. No však jasně. Prostě to není Echo, no.
Prostě, když, prostě je lepší, když zahraješ tu Alexstrasu a nalákáš ho na toho Big Game Huntera, protože když potom tím echem dostaneš do ruky tu Alexstrasu, tak to není prostě, nemáš takovou vedu jak z těch Molten Giantů. No a tady oponent už je pouze na třech kartách, kdy v podstatě Ragnaros dostal ovečku, full taunty a Via má stále aktivní teda Ice Block a druhá Alexstrasa přichází. Jo, to vlastně ti vůbec nevadí, že se teďka healnul na jedna, za jedna, protože vlastně už bude útočit jenom 8-8, že v jakémkoliv poměru. Jasně, tady kdyby si ho healnul zpátky na 30, tak je to v podstatě. No. A doktor Balance z druhé strany. Tady to vypadá ještě, vypadá to zajímavě, že ta hra ještě bude probíhat nějakým způsobem. No pokud se teďka s tím nějak zvládneme vypořádat, tak v podstatě druid už je jenom pouze na jedné kartě. Takhle, jak se s tím vypořádat? No, tady bych řekl, že asi přijdeš o první Ice Block, anebo Molten, Anti-Healbot. Molten Healbot a Echo. A Echo. To je určitě nejlepší play tady. Prostě máš Alexstrasu ještě personální pro sebe. No, máš prostě dalšího Healbota, prostě tohle bylo super zahrané. Super se teďka bude asi zbavovat Alexstrasy a Moltena. Tak určitě chceš Moltena ťuknout jedním botem. Podívat se, kam to boukne. No, pokud bude super super lucky, tak pinkne Moltena jedním botem a dá za 4 do draka, že? No ale to jsou věci, které by se prostě neměly stávat. Uvidíme, jak to namyslí. Troufám si tvrdit, že ten soupeř v oponentův balíček možná ani nehraje kombo. A tak trefuje Moltena. Což je pro Viu super. Tady tohle to bylo wow. Hodně špatný ty bomby. No už jsme v provaze, tak super, už by to měl mít namyšlené, si myslím. A tak je tam kombo. Zatím teda jenom Force of Nature. Ale to už nám řekne, že bychom měli počítat i s tím Savage Roarem. Tak to bylo hodně zajímavé teďka. Molten Drak? Nebo Molten Healboti? Molten Drak, ano. Tak jako ti Healboti, to je úplně zbytečný. Můžeš položit další 8-8 a k tomu se ještě zadarmo vylečit za 12, tak... Docela zajímavá byla ta soupeřová, jak kdyby, hybridní play v minulém kole. A v příštím díle uvidíte. A my se budeme těšit zase příště. Na shledanou. Majte se lidi. Scyther a Johnny Preurino se s váma pro dnešek loučí.